I tak se mi podařilo na něj nasednout. A pokud... dobrý. Ta vyhlídka je kterým směrem? Za mnou někde, ale... Hele, hele. Další mise kurýra, jo. Ta mise je tady. Teda ta vyhlídka. Tak jdeme. 50 metrů to není tak daleko, člověče. Hop. Ho. To je ten strom. Asi jo, člověče. No, les. Kámo. Hlavní hrdino, les. Jo. Yeah. Jsi spíš nahoru. Teď fakt ale nic ne... Jo. Jo, on je takhle naprasklý, takže může vylézt až nahoru. A kudy dál? Ještě nahoru. Ještě nahoru. No, možná by se měl vytáhnout. Žvonce. Je divný. Nicméně... jsme skoro tu. Ty vole, ještě? Ne, to jsem zrovna nemyslel. Hop. Skoč. Já ti říkám skoč, kámo. Díky. A kde to... jsem. Ještě tam. Ještě 3 metry. Až na to. To je šílenec. Ne, to je Connor. Prdečí z 2 metry, ale já tam nevidím na... Já bych se rád... Jo, já už můžu tady synchronizovat, dobré. Dobré. No sorry, to jsem přelít. Tam donašetl les. Ano, vezmu i tuhle misi kurýra, když jsme u toho. Počkej, vlastně, teď já můžu někam skočit, že? Vidíte někde nějaký s... Oh-oh. Ups, spadl jsem na srnku, tyjo. Já jsem neviděl nikde žádnou tu, no. Seno nebo roští, tak jsem tam prostě takhle hopl dolů. Najdíte. Jsme tu. Což je trochu blbý, no, kdyby aspoň... Kdyby mi aspoň bez tě řekli sorry, ale chci pnus, tak začneš tady a nic toho, co jsi udělal, nemáš splněno. A ne, prostě vy jste úplně v pohodě. A jak to tak vidím, tak to budu muset znovu naznačit, protože to tam nemám. Tak zabije 100 metrů. Horší, že jsem přišel od toho koně. Pokud tam teda náhodou ještě nestojí. Jo, já jsem mohl skočit sem, no. To je sice hezký, ale... Kůňutek. Hm. Tak nic, no. Ale jako, to je sice hezký, jsem mohl skočit tam, ale jako vůbec jsem to neviděl přes tu... přes to listí, takže... Hele, oni tady stají nějací Britové. Ho? Ale to jsou modroka? Don't play somewhere else. You have my everlasting gratitude, sir. To chcete vy dva. No to vypadá, kdyby byli osadníci ozbrojení už. Mají modrý kabáty. Tak jo, kam dál? Ještě tady. Chce to fakt toho koně. Takhle tady budu pobíhat střeštěně 25 hodin. Takže si jdu pro toho druhého, co tam stál. Už ho vidím. Hele, on se asi vrátil. Jo, on se asi spawnul zpátky sem. Tím líp. Díky. Nikomu to vůbec nevadí, že tady kradu koně. To je trošku takový divný. Hyja, hyja. A
Ale to jsem nechtěl, tak teď už je to jen. Vidíte, protože ti mají červený kabáty, tak já si myslím, že to už bude pomaličku taky 1769, to už se tomu blížíme docela. Jeď, koníčku, máš na to. Nejsem sice Váňa, ale máš na to. A za roší. Doufám, že po něj nezačnou střílet, to by bylo horší. Já on je to někde tady doprava. Omega. Přebrodíš to? Nepřebrodí. Ale tady by to mohl přebrodit. Tady to vypadá, že by to šlo. Ní. No teda tak, ani s tebou by ani ten Váňa nebyl spokojen. Já to nechci celý objížit jak šulín. Ach jo, budu muset asi no. Dobře no. Ahoj Hoši. Ještě jednou no. Ahoj Hoši číslo 2. A rozhodně ne poslední. Co musím objíždět, jo. Kuň se bojí do řeky. Hele, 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 hele. Já si myslím, že jo. Akorát teď jsou oba ty tábory nepřátelští, protože že jo, já jednak nevím o co go. Jako indián a jednak taky, co by mě oni věřili. Jedna nebo druhá strana. Ahoj Hoši číslo 3. Ale jako hezky se tam zjevovali přede mnou, že? Tak dobře no. Taká nazvaná oblast, tak abych na ně skočil. Chlapče, máš v ruce jenom blbej buben. Ty mě moc neublížíš. A já jsem za to neblokoval. Oh, oba vystřelili ještě, ty vole. Ups. Já pobíhám zmateně. Jdeme tev. Jo. Asi musí vzít tu mušketu. Vedle. Sakra. Už. No. Jo, truhla, hele. Tak co... Co získám? $750. Teď to budem trošku dílo krádat. No ono to vlastně bude všechno, že jo, co? No dlouho jsem nebojoval, takže jsem byl trošku mimo. Z hlediska ovládání, ale myslím si, že se do toho rychle dostanu. Já jsem liber, kolik měl bubení, chudák. Oh. Oh, shit. Tady jsem zapomněl. Koníčku. Rychle odset pryč. Do prdele. Mohl bys... Děkuji. On tu pušku nese, má pochybu už.
Dobře, no tak. Connor očividně umí s puškou, no. No, teda s mušketou. OK, proč ne? Dobrý, já nic nevidím. Sakra. Dobrý úhel kamery ten. Oh. To bylo horší. Já je radši. Jo, hele, poslední. Tak a rychle pryč. Radši je nebudu ani okrádat, vlastně to nemá cenu. Lidičky, vy jste nic neviděli na druhé straně řeky, prosím vás, jo, díky. Nikdo nic neviděl. Já musím se sednout. Tak, to je kde? Puh, daleko. Máte smůlu. Já jdu tudyma. To obejdu a... Nazdar. Tři medvědí drápy, jo. No tak to bude chvilku trvat. Já tady kvůli vám hledat medvědy fakt nebudu. Rysí drápy, jasně. Prostě nejdete jako sami lovit, co? To nic, že? Tesáky po mě, jo, to už jen mám. To bude jako delší čas trvat, takže na to vám kašlu, protože... Nebyly tady mrtvoly náhodou? Zmizeli, no. Se někdo otáhl. To asi nebude moc dobrý. Tady lesem pobíhat. Ho. Tady bych se mohl dostat. Najděte a zničte zase vystřeleného prachu. No, proč ne? Tudy ale ne. Tady má, už to vidím. Fuck you. Zabít kapitána, jo. Jo, to je kůň. A dál. On to po mně střílí. Já jako vím, že tady někdo... Jo, tady je ten blbeček. Očividně se nemůže trefit. Tak těžký to nebylo. Jeden blbeček prostě. Co ta puma dělá? Můžete mi to vysvětlit?